Nazdar, psychopati. Tady se nacházíme kousíček od Likvouša v Ruslose, kde mi opět volal Likvouš. Prosím tě, můžeš říct, Eddie, čí jsou ty Vajnosy a Cíga? Stále se dožaduje a chce nám to brát, chlastat a nevím co všechno. Takže jsem si vzal opět na ucho, říkám, Eddie, ty přece nepiješ. No jasně, já nepiju. A takovýhle další, řekl bych, zvláštní story, které vyluzovala ze svých úst. Jinak ona, já si myslím, že už je, řekl bych, ve zvláštním stavu, protože má v té pece, tam má, nevím, jestli vodku nebo něco. Každopádně teď jsme u nich, já udělám malinko, potřebuji udělat skryté záběrosy. Jo. Nevím, jak to lidé dobří stropím, ale teď jsem dal auto malinko stranou. To znamená, že bych chtěl udělat live, jak Eddie pojede na mě, nebo ty její keci, který jí samozřejmě nežeru. To jste asi už pochopili, že jí to nežeru a... Hele, dám si to takhle... Moment. Si to připnu prostě. Uvidíme, co asi to úplně nevšimne. Jo, jinak teda... Jako už byl docela rozuřený a přišel ještě pak do telefonu, jsem si všel vypadní, nechceme tě tady a takovýhle, řekl bych, story. Já tam ještě je Marián, ty vole. Marián, který tady vlastně spal. Tak co tady je, mládeži? Jo, ty čau, na mě čekáš, ale opět jsi mě volala a dožaduješ se Vajnosu, když ty zaprvé nepiješ. No. A já budu muset do práce. No, teď... No. Čus, čus, Marianos, čus, čus, co ty tady? Jasně, ale tak mě furt voláte a Likvouš říkal, že jim to chceš brát? Čau. Ty jim to chceš brát? Aleši. Čus. Jo? Čo? No, že tady vidíš to. Jo, pohodě, mě to nevadí, víš. Aleši. No, ty jsi tady Aleši. A byl jsi u Meissnera, ne? Jsi byl jsem u Meissnera, mal jsem spát. Ale já jsem, mám takovou situaci, že prostě, že jsem přišel o ženskou. O bydlení, o práci. A budeš herec, to mi jasně, máš krásně do záchytra pes. Další herec! A potřebuješ po mně práci, bydlení, ubytování a 150 tisíc a postel s televizí a DVDčkem, kazeťákem, Walkmanem a CDčkem, ne? Nepovím, ne? Aleši. No, já potřebuji tady hovořit, no. A drobáky jsi ještě. Ne, nechci drobáky. Chcem, jen minutku dej mi. Poprosi, no. Mám u těba prosbu, že prostě, že... No. Že prostě potřebuju od těba, aby si mi pomohl nějakou práci tady vybavit hociáku. Jo, s ubytováním. A s ubytováním. Tak, půjdeme do toho, ale já musím do práce. Vím o tobě, kde tě budu nacházet, tady tě najdu teď? Já budem celý týden tady. Dobře, najdem práci s ubytováním, to není problém. Jinak tady je 150 milionů firem, zeptej se Likvouše, on ti přesně řekne, Likvouši, řekni mu ty místa, kde okamžitě berou s ubytováním a s bydlením. Všude. Aleši, neukazuj mi nějaký doklady. No, neukazuj mi doklady, kámo. Nechcem doklady. No. Aleši, mám... Jo, stravenku. No, máš krásnou stravenku. Nemůžeš mi ji proměnit na... Za to si můžeš koupit jídlo normálně. To je oficiální stravenka na jídlo. Já vím, ale nemůžeš mi ji proměnit na... Ne, když si můžeš koupit jídlo, kámo. Když si koupit jídlo. Nebo co potřebuješ ode mě? Předpokládám, že nepiješ, jsi do práce, nebudeš pít, ne? No, teďka piju, že? No, to bohužel. Tak to je, no, to je špatný. Hele, ale... No. No. Teďka jsem zase, já na to v pohodě, no. Nic. Ty jsi opilá úplně v kávočku? Nejsem. Ty nejsi opilá? Ne. Ty nejsi opilá? Ne. Eddie, a ty se na mě podíváš, vypadám jak dement? Jsem oficiální dement? Ty jsi úplně v kávočku? No, to jsem úplně... Co vychlastala? Ona měla tam tu svoji nějakou vodku v pece, ne? Ne, ty jsi úplně vyřízená? Ty jsi úplně v K.O.? Ty nemůžeš stát?
prosím. Ty jsi ještě dneska říkala, že nepiješ, nejsi na ulici, ty nemůžeš ani stát, Edy. Ty nemůžeš stát, ty vole. Ty nemůžeš ani stát. Hele, co teda, vajnosti jsem říkal, pro kuky ty nepiješ, já teda budu se do práce. Jo, takže vy co? Co vy s Edy tady, nebo? Se mnou nic, já se o sebe postarám. Jo. No prostě, ale, jo, ale, no, ale no. Tati, dvě vína. No. Byly pro koho? Když jsem to říkal, jasně je to pro vás, jsou to i cigarety. A když říkal, že nepije, tak proč bych dal někomu člověku víno, když nepije, Mariáne, viď? Je to tak? Je to tak? Celou dobu. Když kdyby řekla, že pije, tak to dostane. Když řekla, že nepije, tak já jsem říkal, že není na ulici. Že ty miluješ, no. Že pro tebe udělá všechno. No. Ale nemáš tam wine, já ti zaplatím. Kámo, nemám, já jsem dneska akorát jel do práce, tady jsem klukům dal, takže nemám. Tady ještě jestli má jedno, to je vlastně jakoby jejich. Já jsme se domluvili, cigarety je to pro vás, jestli dáte Edy, jestli dáte Loka, ale ona mi říkala, já nepiju, nejsem na ulici ne, a jdu se jenom stavit na kafe. Počkej, buď ticho. No, počkej, teď máme tady důležitou scénku, no. Ne, prej, ty i hrozně miluješ, jo. Dostal, všech dostala ona, my jsme dostala nic. Edy, když víš, za prvé, že jsem ženatý, ať tě teda miluji, to víme, ale když víš, že jsem říkal, že to je pro kluky, ne? Ty jsi mě ještě říkal, já nepiju, já piju jenom mlíko, teď scháním práci, aktuálně jdu do práce. A je takže... to pravda, tak co děláš? No. Tak co děláš? Teď já nevím, máš ten krásný plašák? No, no tak já nevím, Edy. Jsi ožrá kráva. Ty jsi ožrá, z čeho se tady nějaká stala? Ty nic neměla, ne? Já vím, ona měla nějakou tu petku, ale takže to má. Já jsem tady přišel a jo, už byla. Nachlastaná. Takže Edino. No. Takže máš smůlu, žádný protože. Žádný Edino. A máš jo. Ten, hele, no? Mám prý vám odmínku. Povídej. To nevíš smůlu, asi. Ne, víš, já nevím, co ty víš, já nevím. Jo, máš tady mám do píči. Jaké zase? Nevíš. Teď něco novýho? A potřebuje od těma pomoc. Jo, co? Jaký průser? Packa. No. Dal na něho trestné oznámení. A bohu doktora. Jo, majster mu trafil. Už zase? Majster mu trafil. No. A on si zavolal záchranku. Ten teď? Packa. A kdy? Dneska? Ne, to bylo ve čtvrtek. Počkej, ne. Ve čtvrtek. A když je dneska pondělí, já jsem s Packou ještě mluvil, od té doby jsem už mluvil s ním dvakrát. Ne, to bylo ve čtvrtek. A to mě neříkal, že to mě neříkal. Pátek. Počkej, já jsem s Pacourem mluvil 100% v sobotu a v sobotu mě říkal, že nic neříkal, ale byl zmácený. No, pátek to ale zavolal si to záchranku. Jak to víte, kdo to řekl? Ale Pacour to řekl? Ne, majster to řekl. Majster to řekl. Jestli to řekl majster, tak to si podle mě vymyslel, protože Pacour jsem si mluvil. Je to pravda. Pacour by to ani nezavolal, kámo. Je to pravda. Nevěřím tomu, že by Pacour zavolal. Myslíš, že jo? Je to pravda. Jo? No tak já nevím, no. Je to pravda. On s Evičkou, ale on s Evičkou. Je to pravda? Ale že mi to neřekl v sobotu, možná to nechtěl říct, aby to neřekl majsterovi, ne? Je to pravda. Ale je to pravda, Aleši, já tě prosím, no. Že prostě, že... Ale počkej, jak mám pomoct majsterovi, když ono zmátil a ono je pro trestní oznámení, jsou tam svědkové. Jak mu mám pomoct? Když já nemůžu svědčit, když já jsem u toho nebyl. Chápeš? Nebo on mu dal, ale víš, že by to říkal. Jasně, ale jak mám pomoct majsterovi? Já vím, ale mi to... Jak mám pomoct, kámo, jak? Ale on normálně, ale ten majster... Majster normálně dal pěstí. Ale to musel teď dělat dvakrát, ale jasně, jak mám pomoct majsterovi, mě řekni. On zavolal záchranku a záchranka přidělala, že jo? A dal trestní oznámení, jo? A dal trestní oznámení, že jo? Je to říkat zatranka, víš? Jo, ale jak mám pomoct majsterovi, teď nechápu. Já nevím, co bude s ním. Jasně, ale musím mít svoje následky, když ho zmlátil, co já mám dělat? Jestli tam byla Evička, je tam Láďa a vidějí, že ho zmlátil, tak oni řeknou ano, majster nás je zmlátil a co já tam do toho můžu jako zasahovat? Víš jak? To já nemám. Ale to je tvrdění, protože tvrdění už jo. Ne, když tam jsou tři lidi a je tam Majsner a řekne Patřička, Ládík a Pamelka, že Majsner ho zmlátil, tak je tři proti jednomu, ne? Tak to nejde. Nejde udělat, že... Jak? Když tam budou tři svědkové, kámo? To nejde udělat. Ne, když tak to je logický, ne? Ale nevím, jak... Můžu se tě zeptat... Ale zase musíme říct, že pokud vole, je mlátí, tak musí mít také následky. Já samozřejmě, jo, OK, Majsner, ale víš jak, pokud je mlátí, co já mám jako dělat? Ale můžu tě poprosit na dvě než tu kameru? Trošku. Co? Počkej. Jo. No. Ale můžu tě poprosit, no. Aleši, ale majster mi povedal jednu věc, že on má 8 měsíce podmínku.
Nevím, jestli ne, to je pravda. Já ti ještě něco řeknu. Meissner, pokud ti řekne, že je dobrý den, tak se podívej, jestli náhodou není noc. Asi tak. Jako všichni herci. Žádnou podmínku nemá. Ten si myslím, že je... Hele, x let už čistý, x let, to bych věděl. Za co by měl podmínku? Nic, žádnou podmínku nemá, kámo. Tak včera jsme se bavili. Ne, já si myslím, já si myslím, že žádnou záchranku nezavolal. Můžu to třeba teoreticky ještě vyzjistit, jo. Ale myslím si, že ne. Aleši, a můžeš... Aleši, a prosím tě, můžeš mi pomoct? Budeme schánět práci, ubytování, než jsi to zkusila sám popšlápnout, tak jsi to myslel, jo? Jo, já jsem to myslel tak, že prostě, jasně, že... Jasně, tak jsi mladý kořen, máš nohy, ruce, skočí, tady jsou firmy. Ale jsem mladý kořen, že jo? No, a on ti řekne, přesně Likvouši řekne, kde, co je, tam berou okamžitě z ubytování. Kde ty jsi? Víš, Bruslák tam byl taky v práci. Víš, on ti přesně řekne, kde, okamžitě ho vzali. Okamžitě. Jo. Takže kámo, zase nemůžu po mě chtít do práce, abych tě bral za ručičku a někde to musí uznat. To jo. To uznáš. Kolik je roku? 25. Mladý, nejlepších letech, takže si musí postarat sám. Neukazuj mi žádný, prosím tě, doklady. Doklady nechceš. Nechci, víš, tady vidíš, jo, že natáčím. Ale Aleši. No. Ale... Já musím brát. No, nedáme, no. Edi, protože... Pojdej. Nevím proč, ale proč Edi tady přišla, ty vole. Ale Edi, ty úplně náštěl. Já jsem tady přišel. Ne, já jsem si třeba v pohodě, ale ona já jsem tady přišel. Petku asi s Vodkou. Já jsem přivez od Kočíček, že tady chce pokecat, pak tady zůstala. Ale já jsem tady přišel, počuj, Aleši. Já jsem tady přišel, ona byla úplně nachcaná. Úplně nachcaná. No, já nevím, jako Edi nepije, chce jít do práce, já nevím, jak je to možný. Jak to teda teď dopadne? Ale rozumím. Herečka klasická. Ale štipám jednu věc, no. Že prostě, že já tě mám rád tak, jak... Tak tě mám rád jak svého tátu, ty vole. Ty? Synu, ty vole. Ale co ten, že spí? Je v pohodě? Nevím. Ale já dneska si půjčím deky od Bruslusa, nebo no. Od Lukuša, no. Tady, no. A budu spát pod mostem celý týden, nebo nemám kam jít. Jo, já mám, no tak kamíř. Myslím, že tu práci, když to tak můžete zaměstnají okamžitě a dají ti práci s ubytováním, okamžitě. Jo, ale týden, ten celý zítra týden... Zítra běž a zítra to zjistíš. Pokud mi ti řeknou, chceme tě třeba od pondělka, tak já to prostě už volal, já jsem už volal na práci a oni mi podali, že až za týden, že jo. Jo, ale jsou další firmy, tady těch firm je okolo třeba 10-20, který berou víceméně okamžitě. Ví to Likvouš, ví to Brusos. Ale já nemám kredit, že jo. Ví to Brusos, ví to Likvouš, je tam osobně musí dojít. Osobně na osobní ráno, nejlepší cít. No? Co? Povídej. Jak to tady bude? Co jako myslíš? Jak to? Jak to tady bude? Jak to tady bude, nechápu. Jdeš na práci. Jdeš do práce. Já, jak to tady bude? Nechápu, jak to tady bude. Ne, vůbec. Co tady jako bude? Ty tady sedíš na zemi, znečištěná, opilá a já do práce jdu. Ale to není opilost. Ne, a co to je? To, že já sedím na zemi, já jsem jogín, víš co? Jo, jogíne, ale v tomhle stavu, když jsi říkal, že nepiješ, je docela zvláštní. Já vím. Jo, ale asi trošku víc, protože v tomhle stavu, kdyby jsi jenom víno, tak to není možné, abys byla v takovém kávočku. Jo? No. Není možné, aby byla takhle nachlastená. Keby vypila víno, tak není možné. Hele, a můžeš se podívat, co máš ty pece? Co máš ty pece, ty bílý od koli? Co v tom máš? To mám vodku, určitě. To mě s vámi ukáž a uvidíme, co v tom je. Já si... Určitě vodku. No. To mě teda zajímá, co máš v tom, protože aby ses takhle skáučkovala po nějakým vajnosu, který tady vlastně se vypilo jenom jedno, je přinejmeš... Ne, tak ne, ty nemusíš to ukazovat, když nechceš. Pokud samozřejmě... Můžeš mi to ukázat, ale víš co, jestli tam máš opravdu jenom vodu? No. Už měla tu od ty kory, nebo čeho to bylo. No. To je vodka. Co v tom je? Ukáž. Jestli to je voda, tak to vypije Likvouši, jestli to je voda. To máš vodku voda. Čistou. Voda? To je voda. Tak to vypiješ, to je voda. To je vodka. Tak to vypiješ, to je voda. To není voda. Eli, tohle je voda. A teď si myslíš, že má na hlavě napsáno, vole, dement století. Má to vypít, tu vodu? Mám to vypít. Je to voda? Je to voda? Máš sirky? No, zapálíme mám to, vodu? Mám to... Počkej, vodu zapálíme, voda hoří, voda, ne? Jo. Voda má hořet, ne? Cože? Nebo hoří voda? Hej, tak to řeknu na rovinu, ne? Tady to je prostě čistá vodka.
Edi. A co je tohleto? Čuchni si, co to je? Co to je? Co to je? Čuchni si. Co to je? Vodka, viď? Tak to musíme zapalovat. Na. Já nevím, proč někdo dáš. Ty já nemám čichvo. Edi, neke. Hele, a co to je? Je to voda? Je to voda? Hej. Je to voda? Ta píše, ta voda. To voda není. Ta voda píše. To má natáhlo. Edi, ta voda píše, čověče. No mají má natáhlo. Zkus, jestli to je voda. Kde jsi to není voda. Jasný, že není. To není. Cítím tady už kiláky, moje to je vodka. Docela jsem jako zklamaná, to by tam museli nalézt. Já, kdo? Jo, kdo ti to nalézt? Na letišti asi ne, ti tam nalili nějaký... Dubaj, Dubaj. Dubaj, pašeráci. Dubaj. Víš co? Ne, ale kde ti tam dali vodku? Ale víš co, Aleši, uděláme jednu věc. Já nevím, proč ze mě dáš čuráka. Proč ze mě dáš debila? Já tohle to nevím. Tohle to není z tvýho baťohu vodka? Ne. Ty to piješ celou dobu. Ne. Byla stojí přede mnou, když jsem tady byl odpoledne. Co děláš? Ty jsi to vytáhla z... Hej, jako co dobrý, lhát je dobrý, ale když jsme tě chytli, tak prostě se musím přiznat, je to vodka, OK, já ti to nemám za zlý, chci to pít. I to je tvoje, i to je jedno na, jenomže prostě nemám rád prostě úplně takovéhle země dělat totálního magora, totálního. Tak to ne, ale já ho... Vytáhla z baťohu ze svýho vodku. No. Takže ty nepiješ. Na, nech si to. Takže ty nepiješ. Piješ ti víno. Já jo. Nebudu. Ne. A já vás... Joik století 2044. 54. Na všechny sereš? Jo. Dobrý, ale Edi, ty volal jsi mě, ne já tobě. Takže asi tak. Dobrý. Takže já tě nebudu vyhledávat, já jdu. Hele, dějte si, co chcete, já jdu do práce. Jo, takže je to prostě, já nemůžu si s vámi tady hrát. Já fakt jako mám, víš co, musím takže do práce. Ty, takže ty s váma bych tady prdě tady s váma, ne, já bych si tady s váma hrál, ale bohužel úplně nemůžu. Dobrou noc. Dobré ráno. Nic. No. Dobré ráno. Takže, poprvé. A teďka, teďka, ale pom, teďka pojďte. Ale žena. Pozor, ticho. Edito? Mě nechce být, vole, já tak tady počkej, jsem někde na ulici. Ale ty nejsi čistě na ulici, ty už jsi normálně, ty jsi dostal z ulice. Ty už jsi mě. Ty jsi dostal z ulice přece, Edi, ty jsi to říkala, že už nejseš. Drž hubu, vole. Počkej. Já mám držet hubu. Počkej. Já, jako sportovec, ty, a my jsme... Ty lžiš mě. Počkej. Ale jako jinak, a ty se mu sesně, nebo ti tady ulice palíte, může to být chvilku ticho. Jo, dobrý. Buďte ticho, vole. Jo, sorry. Ty lžiš mě. Řeším tebe, no. Ano, a ty jsem ti říkal, že piješ vodu. Já si teď půjdu koupit 40 vody. Já to je jasný. A prosím mi, prosím mi teda hola. Prosím mi teda hola. Řekla jsem, že piješ vodu. Protože nejseš ten správnej chlap, ať budeš ten správnej. Tebe někdo takzvaně přečural, tebe, takovýho zkušenýho borce. Likvo. Hele. Řekla si, že piješ vodu. Hele. Co děláte? Tady to jenom je s váma prdě. Já bych tady s váma chtěl být. Tady se nenudíte. Normálně kouší. Je to pravda? A víš co, Aleši, ty mě taky poli prdě. Ano, tak pojď. Mám tebe taky. Jak jsem ti brala za člověka? Tak teď jsem co? A ty jsi... Teď? Teď jsem co? Tak ty to, pojď do mě, řekni mi to. Ne, hovado, hovado, promiň, jaké si omlouvám, Edi. Já jsem to neřekla, to jsem... Já jsem tady ožralý, válím se tady po zemi. Kávočku, já. Ne, ty jsi chlap, jsi... který takovýho... Ty taky padáš, škoda, že takovýho chlapa. Majstere, nemáš, no. Majstere, asi jde mi to cíko, majstere. Hele, já budu muset, je tady s váma fakt prdel. Kolik jsi vypil, majstere? Já? To bude hodně velká prdel. Hej, co děláš? Počkej, ne, ne to, hej, je to nějaký kraviny. Pozor. Ne, kraviny. Ale si to. Kolik jsi to vypil? Já? Litr vodky teď. A to jdeš do práce tak? No, to můžu, zítra můžu. Prosím, zde můžeš? Já můžu, hele, počkej. Prosím, co teda s váma, já musím jít, Rikouši. Ze mě, vole, nebudu. Postaráš se tady o to, máš to tady, jsi tady hlavní mě, kápo. Jako, jo, jsi hlavní. Ne, tak to tady já nevím, kdo tady má hlavní kápo.
Já nevím, já jsem tady na návštěvě. Já vím, a jasný. Teď to jsem, teď. Já ty to potom, jo, ne? Ne, jenom jsem teď hned. Tak si to vemte hned. I majster tě chválí, že prostě jsi v pohodě. Maju má rád a no, prostě víš co. A majster má má rád tak, že jo. Ježiši, tak to je láska, a story. Akorát, prosím tě, Aleši. No, přijď. Já nevím, to ty nevíš. Potom se stavím, já zítra, dneska nestíhám zítra, něco řešíme, ale prostě pokud tam je, já si myslím, že to je kravina, že nikoho nikdo nezavolal kvůli nějakým monokům. To je můj názor. Já je už jednu znám. Nevím, jestli to je pravda. Já nevím, jestli to je pravda. Uvidíme, to se rozvíme. Tak počkej, co s váma, já jedu do práce. Jo, Likvu. Likvu, jedu, jo. Od kolika jdeš, no teď už musím, že 7. Já musím jako jet. Dobrý, tak si tady hrajte, kdyby něco, tak ještě ozvy, kdyby náhodou. Počkej, já tě očistím. Dobrý, jedím, jo. Čus. Jo? Jo, já musím fakt jít. Čus, jebingos, dejte se, jebingos. Ale já musím jít, kámo, no, já musím jít. Můžu ještě něco? No, povídej. No. Aleši. Ty vole. Počkej, to nedáš, kámo. To jsi nedal, no, to jsi nedal, nevadí. Řekni mi to, já musím jít, povídej. Aleši, já potom můžu 80 korun. Kámo, nemůžu, běž si s tou stravenkou do krámu, kámo. Je to tady kousíček, fakt jako, sorry. Jsi mladý kořen, 25 roků, ty vole, když tady půjdeš po poli, jsi tam za 4 minuty, kámo. Ano, máš aspoň 20, prosím tě. Kámo, ty jsi kořen, mladý 25 roků, ty se nejsi kurva herec, jsi na nějaký úrovni, nebudeš na němi sumrovat, ne? Když tu 20 dám, kámo, já ti dám 20, ale podle mě to je pod úroveň kořena, který tady je 20. Je to pod úroveň, pod úroveň, ty vole. Je to, já vím, že je to pod úroveň. No, tady máš 20, kámo, ale to mě přijde pod úroveň. Beru herce jako herce, tebe jsem bral trošičku, jako že chceš se dostat, jako, nebo že nejsi na ulici, kámo, víš jak? Musím jít, kámo, hele, musím. Čus. Ještě minutku. Jo, minutku a musím jít, no, povídej, já musím do práce. Ale, víš, co to je práce? Já jsem no. Přišel opět dělkyňu. Jo, dobrý, ale kámo, tím za to já nemůžu a musíš se s tím nějak vyrovnat. A... Musíš s tím vyrovnat, kámo. Po 6 letech, chápeš? Po 6 letech? Po 6 roku. Jasně, ale jak to budeš řešit? A má budeš to řešit tak, že budeš tady na ulici, kámo? Neblbni. Jsi 25 roků, jsi mladý, kořen v pohodě, ale tak ši, běž co, do co sebe. Co mám dělat? Práci ubytování, čeho já musím jít, kámo? Co mám dělat? Nemůžu ti úplně poradit, sorry, nejsem tvůj táta, ale jsi plnoletý. Můžem si poradit do jakýho? Fakt musíme jít, kámo, sorry, jo? Může... Čus, tak volaj si ho, on nemá rád úplně, počkej, ne, on nemá rád, víš co, když chceš jíst alkohol. No, víš co? Oni ty si to nemají rádi. Hele, musím jít, kámo, sorry. Mohl bych zavřít, já fakt musím jít do práce. Kdy se stavíš? Kámo, nevím, musím do práce, sorry, musím do práce, čau, pozor. Čus, jebej, čau, kámo. Vole, tady to je masakr, jedni brikule, fakt, škoda, že musím do práce, nevím teda, co jste viděli, samozřejmě, že jsem tu kameru musel... Jebingos! Snažil jsem se kameru... Jebingos! Nějak dát, ale říkám, nevím, co jste viděli nebo neviděli. Každopádně opakuju, tyto brikulosti tady jsou, řekl bych, brutální a ještě si myslím, že zřejmě tady se něco stane. Viděli jste Edi, která nepije, měla v tom samozřejmě vodku, jinak teda ta informace s Majsarosem, ale mě, nevím, jako mně se to nezdá, mně se to úplně jako nezdá. Tady dám ještě, to nepípá. Že by pacour prostě... zavolal záchranku. Mně se to nezdá, ale nevím, ale já už teď vůbec nevím, každopádně dneska to nestíhám vyřešit, takže tady se děje co? Nestíhám to dneska vyřešit, jo. Zítra, mám tam teda odvíz auto, předpokládám někdy k večeru, uvidíme. Já si myslím, že tam prostě odvezu auto, vezmu si tam kolo na střechu, na tu škodovku, pak přijdu na kole, jo. Takže uvidíme, co? Zítra spáchám, jo. Jinak udělejte si obrázek sami a takové přísloví. Herec, neboli bezdomovec, vždy a navždy zůstane hercem a bezdomovcem. Ten Marián Kořen mladej, ty vole, nechápu úplně tu jeho story, jo. Ale já se prostě stavím ještě za Majsnarosem, úplně jenom rychlosti, jestli tady bude. Jenom prostě sekunda. Opravdu je to neuvěřitelné, ale myslím do práce. Fakt je neuvěřitelné. Já jsem si to nedal ani drapákost, takže to bude prostě jenom okamžitě rychlé kroky. A pak samozřejmě, že učiněno se může být u pacoura, ale na to nemám čas. Takže pokud... Kdo tady je? Jo, tebe vidím. A je tam Majsner, jo, já potřebuji Majsnera jednu minutu.
protože prej na ně pacour zavolal na ně prej policii, jo? Víš, ty o tom víš? Jo. Čus, Majsneros. Prosím tě, jenom úplně v rychlosti, protože jsem byl u likvidátora, to je dlouhý story, a říkal mě Likvou, že na tebe zavolal pacour policajty a záchranku si za sebe zavolal. Je to pravda nebo není? Nevím, asi jo. Ne, ty jsi mu to prej říkal. No jo, ale tak já nevím, policajti tady byli, ale jenom tady zkontrolovali, nešli pryč, neříkali kvůli tomu nic, ne. Takže to asi nebylo, ne? To spíš to asi bylo, nějaká dezinformace. No. Jinak ještě, prosím tě, zítra jsme měli do toho servisu, vypadá to, že já to tam povezu asi odpoledne sám, to znamená, to vždycky můžeš třeba ke mně na kávě, co se domluvíme, ale vlastně pro to auto pojedeme až ve středu spolu, dneska je pondělí. Aha. Jo, protože vlastně ale on nemá čas. Tu jednu, hele, já nemám vůbec nic, já jdu do práce, můžu si povedat nějaký drobák, ale vůbec nemám nic, protože jsem dal Vajnosi Cigo a já jsem já vlastně... Já jsem slyšel. Já jsem, no, já jsem vůbec tam neměl jet, vůbec jsem tam neměl jet, je tam i ten Marián. Je tam Marián s nima, víš, ten Slovák, který byl u tebe. Jo. Takže já prostě jsem vůbec neměl v plánu, pajsku ti můžu dát. Jo, dobrý. Pajsku ti dám, ale prostě vůbec jsem neměl v plánu za nima jet, protože mě furt volaj, nebo Edi, čí jsou ty Vajnosy a dokola. Takže jsem to tam teď chtěl řešit, jsou tam všichni v kávočku, Edi se tam válí po zemi, víš teda, ta Edi. A jak byla potom, ne? No, s brakáčem. Takže říkám jenom takhle... Za nemocnici, ne? Tak, tak. Samozřejmě nepije, válí se tam po zemi, klasický story, půjdu do práce, mě už to nebaví poslouchat. A že, tak kdy teda tam jde? Hele, já uvidím, když tak bych si tě našel třeba zítra, uvidím, že bychom tam třeba zítra to spolu odvezli, dali bychom třeba nějaký kafíčko, udělali bychom třeba u mě nějaký stream, jo. Ale pak vlastně pro to auto půjdeme až ve středu, dneska už jsem objednal samolepku, to ti všechno řeknu, ale ve středu už budeme prostě natáčet tu opravu, nebo jak to tam bude všechno a co no, a já. Ještě budeme pracovat ty spreje, ne? Nějaký. To ne, já jsem to myslel, dáme tam polepit samolepky, nebudeme to, řekl bych, hysdit, dáme tam samolepky, jo, to že, všechno. Že to polepíme samolepky. No, no, tak no. Jo. Tak. Kačinko. Majster sám musí mít, je bingos, čus a zřejmě zítra si najdu asi odpolko, jo? Neberu tě. Nemůžu tě odvážet nikam do práce, nebo kam jsi to chtěla, sorry. Jo, do Svitav, nebo já už to vím všechno. Holka zlatá, samozřejmě, nejsem oficiální retard, vole. Lidi, mám tady napsáno, vole, oficiální retard, nebo vole, já nevím, že jo? Tam je samozřejmě ta kačena, která po mně chce, nevím co, chtěla, abych ji odvez do Svitav. Já říkám, jezdí vlak, a ona mi říká, no, a co jako, já mám s tebou jezdit do nějaký Svitav, proč, jako, že tam máš někde nějakou výplatu, nebo co to je, ty vole. Lidi, co to je? Já si myslím, že to vůbec nemám jednoduché. Jinak tady jste Majsnerosa, nebyl si vědom, že by pacour na něj něco volal, by tam policajti podle mě na kontrolu. A já si myslím, že prostě si to tak nějak... Tady je nějaká dezinformace. Samozřejmě potom můžeme zajít za pacourem, aby tam nebyl Majsner, takže vlastně na to může říct interně. Každopádně... Majsnerosu si zeptal na tu cestu, na výpravos. Můžete si být na závěr, vypadá to, podle lajkosů a dislajkosů, že bohužel Majsnerost nepojede. A pojede... Likva. Takže to byl samozřejmě joke na začátek, protože všichni víme a vidíme lajkosy, které převažují u Majsnerosa. Opět to prostě zůstane na psychopat versus Majsneros versus Rumunsko. Co se lidi dá dělat? Co si o tom myslíte? Napište, co si o tom myslíte, napište třeba... Napište, co chcete, ty vole, jo. Hlavně se mějte a hlavně samozřejmě raz, dva, tři. Rings. Tak, máme tady bonus na závěr, který vám řekne roky. Ročinku, no povídej. Roči. Co tam je? Takže Roči tady má, řekl bych, zajímavější činnost. Opět to takzvaně budu muset odřít sám. Takže poslouchejte dobře. Volá mě Likvou, že Edi sedí pod tím stromem, jak seděla, ale už nesedí, ale už spí. Spí v klasickém K.O. Kdy tedy... Roky, pojď, dopověz to. No, dopověz to... Opět ne. Se musí smát, že vlastně její sci-fi řeči, můžeme říct sci-fi řeči ohledně práce a že nepije, tam vedla celou dobu, kdy teda zůstala ležet nebo chrápat pod tím stromem, nejde s ní hnout, Likvou se přemysluje zpátky do bytečku, aktuálně tam chrápe i
bruslos, můžu říct, že Marián zatím nechrápe. A jak to bude dalos? Jak to bude dalos? Těžko říct. Buď to se jediný prochrápe, pak samozřejmě vstane a bude tam tropit další brikulos. Nebo bude chrápat do rána, vstane a nebude tropit brikulos. Nebo bude tropit brikulos za chvílos. Nebo... Ty vole, já nevím, lidi. Já nevím, jak tohle to může dopadnout. Těch variant je milion. Každopádně ještě jednou úplně na závěros. Roky.